Okej. Okay. Ten do prči, co to sakra? Robot. Prděláš si stran, děláš si stran, nechci mě žít. Chvilku. Ne. No. Větší roboty už nevyrábíte, co? Okej. Okay. Takže to je cílem Oscorpu, zničit celé město. Pryč. A... já zdrhám. Co to? Co to do pekla? A... je to ten had? Oh, spider trick! Proč mi to trošku připomíná scénu z Mužů v černém? Tím, že tady není nic černýho a jediným už jsem tady já. Jak si mám takra... Takže přes mozku, rozbití auta, červostráč. Dostrach. OK, stále jde situace. Uhodnotíme. Kde jsi? Tak velká... Sem ti budu střílet. Aha. Nemůžu uvěřit, že to je tak jednoduchý. Jožiš, ona přijela nade mnou. Neee! Oh, this is serious. This is the end. Super. Too close for comfort. Oh, zničí. Až nevím, co to je. Zničil jsem to. Hajzle! Son of a bitch! Nepřehledná situace! Naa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 a
Tak tenhle souboj bude epický, nesli kámo. Dej si náhodou Transformer, hej. No. Best is son of a bitch. Son of a bitch, where are you? Oh. Rozdrpne. Rozsekám tě, oh, tak ne. Pokud číslo 2, radši nezdrhej. Letí. Nevím kam. Pomal jsem si nohy. Tohle bude bolet. Máš tak perfektní zaměřování, dej ti pokoj na chvíli.
Tak tohle to je nejnepřehlednější souboj v historii nepřehledných soubojů. Robot! What are you doing here? Zničil jsem to? Nič to, jo! Dobrý. Pojď budem bojovat tady na střeše. Kejmo. To se mi nelíbí. Aha, to je jenom vrtulník. Letí. Oh! Tak kde ten rouba? Ne. Tak je ten nepříjemný pocit, když je pod váma takovýhle obří čerp a chce vás rozmačkat na kaši. Mí to snad? Takže pořád... O, pecky, záběr z letadla Whitney! Jo, za chvilku spadneš dolů Whitney, ale nevadí. Ale já to zachráním. Tam. Spider-Man, Whitney hoří. Asi to do něčeho za chvilku napálí a umře, ale poděkovala, takže stačí. Kancelář, tady pracuje můj šéf. Sorry, šéfe. Ha, konečně fajn na střeše. Jo, to bylo strašitelný. OK, jdeme dál. To buď se pokračuje, dostaneš štítě! Co ty na to, štítě? Vyhnul jsem se a bez stráj! Přímo do očička. Podletí! Nice! Jsi pěkně naštvaný, co? Křičíš. Ne. Já to... jsem se radoval, až to dobře skočilo. Ne! Já jsem zemřel! OK. Zavít snažit. Baseball. Okay, bitch. Yeah, you looking to thank me, big guy? Think so. Oh, ani se nezvedl a to stojí na místě. Nic nevidíš, protože tvé oči jsou v háji. Oh. Bum, očičko. A dash, dash. Zasvítíme si. Já to fakt nepřeskočím. A dash, dash, pětíčko, očičko, jedno z toho. Když to máš popraskaní, křiklinků. OK. A pryč. Víš, co bude nastat? Do prčic! Dítě. Vyskočil jsem a strajknul jsem tě do očička, který už jiskří a vyskuje. Bum! No dobře, no, tak tady bum. Padni, hajzle. On ještě žije. Co to sakra je?
To je... To by tak mohlo být, takhle ta imploze, pane bože. Tady by byla imploze, to znamená, že ta bomba se rozhodí sebe a vybouchne. OK. O, chytal to smajde. Kámoš doktora Octopa leží na zemi. Haha! You were defeated! Proč mi tady to osvětluje? Jde s těma vrtulníkama pryč. Já na vás kašlu, to se radši zabiju. No dobře, no, tak mi to nevyšlo. Besides losing my life, that's the worst that could happen. But hey, I kind of enjoy having new toys to play with. Oh, a letíme. Zničeným městem. Plným kouře, ohně, divných lidí, minecraftových budov, roztrhaných outfitů a tisí, které se nemají za co chytit. Ano, absolutně to dává smysl. Hop, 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 hop. Tak nic. Ale ptáci jsou v pohodě. Budeme se orientovat podle hvězd. Žádný hvězdní shame. Co to je? Nějaký odstřelovač. Co tady dělají odstřelovači? To nevím, fakt znovu. Crush you.